Ahoj a já vás vítám zase konečně po 150 letech u nějakého nového videa. Já teďko jako jsem nenatočila ani nevydala nic tak strašně dlouhou dobu, že jako i na mý poměry je to hrozný. Já jsem se snažila vždycky jednu za 14 dnů, pak jsem z toho udělala jednu za 3 neděle a pak z toho skončilo jednou za měsíc. A pak teďko já jsem nějak úplně vytěsnila popravdě celý YouTube, veškerý simíky, úplně všechno. Teďko jsem nedávno s hrůzou zjistila, že vlastně jako mám nějaký YouTubeový kanál, který se snažím nějak jako udržovat a že jsem na něj úplně zapomněla a že bych jako měla asi zase začít něco dělat. Tak jsem se podívala schválně do nahraných videí, nebo jako do videí, co mám na tom účtu uložený, co ještě nebyly publikovaný, a našla jsem tam zapomenutou stavbu někdy ze srpna. A pamatuju si ještě specificky, že jsem v tom videu říkala, že jsem natočila prostě dům na pláži, protože je léto, takže je to takový tématický. A teď prostě jako jsou skoro Vánoce a to video jsem furt nevydala. A je mi blbý jako teďko už ho dávat ven, takže možná, takže se ošetřím na příští léto a za rok možná to uvidíte. No ale právě jak jsem hledala, co tam mám jako na tom kanále už předpřipraveného, co bych mohla vydat, tak jsem tam našla, že jsem vlastně nestavila, že tam mám nahraný video, kde jsem vytvářela rodinku, že jsem zkoušela, protože to jsem vám taky slibovala, že do toho Newcrestu, jak přestavuju, takže do těch domků budu prostě vytvářet rodiny s nějakým jako backstory a podobně. A to zkušební video, který si myslím, že jsem taky natáčela jako někdy v létě, tak jsem teďko našla, tak jsem říkala, dobrý, to je neutrální, tam snad neříkám, že je léto, takže ho vydám. Takže to je jako poslední, co jste viděli, asi po čtvrt roce pauzy. Ale já teďko jako fakt jsme měli strašný mazec v práci. A já jsem kolikrát makala i o víkendu, takže prostě nějaký simíci nebo cokoliv šli úplně mimo mě, natož natáčení videí. A když už jsem měla nějaký víkend, kdy jsem nemusela pracovat, tak jsem fakt jako byla ráda, že nemusím dělat nic a buď jsem koukala na Netflix, nebo jsem někdy lítala, dokud bylo ještě hezky, a prostě jsem se snažila nějakým způsobem odreagovat a odpočinout si. Já si myslím, že jako říkám každým videu, že rozjíždíme nový projekt, ale to je jedno. Ale prostě já jsem v srpnu měla 14 dnů dovolenou, to jsem byla pryč, takže jsem nenatáčela a víceméně sotva jsem se vrátila, tak začal nový projekt. A já jako od srpna, nebo od konce srpna jsem se absolutně nezastavila, protože mý kolegové jako něco dělali v nástroji, který já mám na starost. A ten nástroj absolutně jako nefungoval, takže já jsem řešila, proč to nefunguje. Teď jsem ještě řešila s těma kolegama, že oni s tím nástrojem neumějí, takže jsem jim furt jako říkala, jak co mají dělat. Každému víceméně všechno, to furt dokola. A prostě když jako 15 lidem 3/4 hodiny vy máte vysvětlovat prostě základní práci s tím nástrojem, každému extra, byť že prostě měli hromadný školení, jenom na to všichni kašlali a nikdo nedával pozor, protože pro ně je jednodušší pak mi zavolat a chtít to vědět. Takže prostě já jsem jako fakt někdy od konce srpna jela, když to dobře šlo, 10-hodinové směny denně. A jako fakt jsem lela z posledního, plus ještě o víkendech jsem doháněla svoji práci, kterou jsem nestíhala, protože mi furt někdo volal, furt jsem řešila, jak mají dělat svoji práci někdo jiný. Takže prostě já jako fakt jsem, když to dobře šlo, tak po 10 hodinách jsem zavřela počítač úplně hotová a fakt jako jsem se najedla a šla jsem spát. A druhý den zase to znova. Takže já prostě jako jsem absolutně neměla kapacitu na nějaký natáčení videí. A vlastně jakmile skončilo tady to, že přestali dělat s tím nástrojem, tak já jsem musela zpracovat ty věci, co byly v tom nástroji. Takže já jsem asi jako týden měla jakž tak šklid, že jsem prostě doháněla svoji práci, kterou jsem nestíhala. Než zase nastal další magvajs, protože jsem potřebovala prostě zpracovat ty data, co byly v tom nástroji od těch ostatních kolegů. Já jako bych chtěla být víc specifická, ale úplně nechci, aby pak si někdo jako spojil tady ten YouTube kanál v práci, jako aby někdo z práce si spojil tady ten YouTube kanál se mnou, takže jako nebudu říkat, co dělali, ale prostě jsem musela zpracovat ty data z toho nástroje. Teď jsme zjistili, že jako vlastně ono se to nenahrává do jiného nástroje, takže já to musím prostě vyexportovat
ze 4 míst na jednou a pak si to spojit místo toho, abych prostě udělala jeden hromadný export a hotovo. Takže prostě já po týdnu jakž takž klidu, kdy jsem stihla plus minus dodělat to, co jsem nestíhala za 2 měsíce, tak zase nastal další maglajs a já prostě posledních 14 dnů jsem včetně víkendů jela desítky denně a málem mě kleplo. Včera jsem ten projekt odevzdala, nebo jsem včera to odevzdala, šlo to ven. A teď jenom všichni doufám, že z toho nebude průser, protože jak je to nový nástroj, tak jsem zjistila, že tam jako jsou trošku divný data, takže doufáme, že to všechno projde a budeme mít klid. No, takže tak, takže tady jako je zbytečně dlouhý vysvětlení, proč prostě zase tady nebyly videa, jako každý video. Tak, to vám určitě chybělo. Teďko já vlastně jsem si říkala, že když už mám čas, když jsem za sebe teďko jako schodila veškerý ten stres, když mám trošku volnic, můžu si užívat klid, aspoň teďko o víkendu, tak jsem říkala, že konečně už prostě musím natočit nějaký video. A nejdřív já vždycky co dělám, protože já občas si něco předtočím, že prostě jako postavím domek, sestříhám si to a prostě si říkám, až vám budu mít co vyprávět, tak udělám nějaký voiceover, takže jsem se právě jako nejdřív podívala, co mám na tom YouTube kanále, tam jsem zjistila, že prostě jako je jedno neutrální a jedno velmi letní video, který prostě uvidíte za rok. Takže jsem říkala, dobrý, tak tam do foroty nic nemám, tak jsem se ještě podívala, co mám v počítači připraveného, že jako ještě není hotový, že je třeba jenom postavený dům, ale nemám k tomu voiceover. No a našla jsem tady ten dům, který já si jako absolutně nepamatuju, že bych stavěla. Přijde mi nějaký jako moc hezký na to, že jsem ho stavěla já. Ale vzhledem k tomu, že jako to mám nahraný a je to takový styl domů, co stavím, tak jako očividně jsem ho stavěla. Ale absolutně, absolutně si nepamatuju, že jsem tohle to někdy dělala. I když teďko, jako když koukám tady na ty obrázky, tak si to tak jako matně pamatuju, že asi možná jsem v nějaký rychlosti tohle se snažila ze sebe vypotit. Ale absolutně netuším, co vám k tomu domu můžu říct, protože si ho fakt jako nepamatuju. Jediný, co jsem tak jako vydedukovala, protože ho mám uložený jako dům ze základní hry, takže je to dům ze základní hry. Takže si myslím, že spousta z vás za tohle bude ráda. To je jediné, co já vám k tomu domu můžu říct, protože já jako absolutně nic netuším. A vzhledem k tomu, že jako vám tady nemůžu 2 hodiny vyprávět o tom, co mám v domečku, tak nevím jako popravdě, co vám tady budu ještě celou tu další dobu říkat. Takže zase tady začnu plácet nějaký svoje klasické kraviny, jako vždycky, protože vždycky, když tady co vám říkat, tak se začnu vymýšlet nějaký absolutní blbiny, jenom prostě, abych říkala. Já tohle to úplně nesnáším, když někdo dělá. To je speciálně takový jako chlapi ve středním věku a starší to dělají, že prostě oni plácají absolutní kraviny jenom prostě proto, aby nebylo ticho a já jsem na to absolutně alergická. Tak to tady sama dělám v těchto videích, protože prostě nevím, co vám mám říkat a mám prostě 5 minut do konce videa a vzhledem k tomu, že vždycky postavím barák a až za půl roku se dostanu k voiceoveru, tak prostě nikdy nevím, co jako o tom baráku mám říct, protože si ho nepamatuju. A protože jako vy si vždycky v komentářích píšete o domky ze základní hry a já totiž vždycky si říkám, je základní hra, to je takový nudný, to je prostě pár věcí. Ale pak jako ve finále, když se dostanu k tomu stavění, tak mi přijde, že z toho vždycky vznikají ty absolutně nejhezčí domy. A vždycky si říkám, proč já jako jsem vždycky naštvaná, nebo ne naštvaná, ale proč já vždycky jsem taková jako, že se mi do toho nechce, když potom vlastně jako ve finále ty domky jsou vždycky hezké. No, tak já doufám, že se vám tohle video líbilo, já už radši budu mlčet. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak mi dejte like, napište mi do komentářů cokoliv, co mi chcete napsat do komentářů. Dejte mi odběr na tenhle kanál a zaklikněte si ten zvoneček, aby vám vždycky přišlo upozornění, když se mi někdy podaří nahrát video. A já vás uvidím zase někdy příště, mějte se do té doby moc hezky a čau!